Mám rád dřevo ve všech jeho podobách, od živého, stromy, lesy až po výrobky z něj. Věřím, že doba dřevěná stále potrvá a tenhle náš zřejmě nejstarší lidský materiál bude ukazován, chválen, veleben i uctíván snad ve všech svých podobách, od kolébky až po rakev. Své o tom ví Ivo Fiala z Nového Jimramova, rentiér, galerista, ubytovatel, vlekař, zedník, tesař, zahradník, ale především umělecký řezbář v jedné osobě. Vlastník galerie Stodolní a majitel penzionu vystavoval svoje řezbářské práce do 29. května v Blanenské galerii ve Věži. Všechny návštěvníky galerie pan Ivo Fiala potěšil vůní dřeva a pěknými dřevořezbami.